Nyní se podíváme na současné rotace a pomocí pěkných animací a zabrousíme trošku i do dynamiky. Takže nejprve rovnoběžné osy, těleso 2 je vázáno krámu rotační vazbou, trojka vůči dvojce je vázána také rotační vazbou, čili oba ty pohyby unáší i relativní jsou rotace. Jedná se o současné rotace a Omega 3 1, to znamená úhlová rychlost toho tělesa 3, které koná složený pohyb, je součtem relativní a unášivé. Takže se podíváme na to, jak vypadají jednotlivé trajektorie bodů na tom tělese 3. Tady v tomto prvním případě máme omega 3, 2 i omega 2, 1 stejně velké a stejně orientované, čili obědou doprava. A tady vidíte trajektorie bodů na tom tělese 3. Tohle můžeme, samozřejmě ty omegy můžeme změnit. A začneme změnou velikosti, čili teď ta relativní omega 3,2 je větší než unášivá omega 2,1. Vidíte, že ty trajektorie vypadají rozdílně. Teď zase bude menší, pořád jsou obě orientovány stejně, to znamená doprava. Tak, a co se stane, když to uděláme opačně? To znamená, že omega 3.2 teďka nám jde doleva a omega 2.1 jde doprava, čili zase ty trajektorie budou vypadat různě a jak vypadají, záleží samozřejmě i na velikosti těch jednotlivých úhlových rychlostí. No a, zajímavý experiment udělejme teď, kdy bude omega unášivá i omega relativní budou stejně velké, ale budou opačně orientované. Či když se podíváme na tu vektorovou rovnici, tak omega 3,1 bude nulová. Jo? Čili jaký bude pohyb 3,1, když omega 3,1 je nulová? Či nebude se ta trojka vůči rámu otáčet, čili bude pořád stejně orientovaná a ten výsledný pohyb je translační pohyb. Translační pohyb křivočarý trajektoriemi jsou kružnice v tomhle případě. Tak, teď se podívejme na planetový mechanismus. Možná to nebylo úplně zřejmé z té a, přednášky, kde jsme měli vlastně jenom schematický nákres. Tak tady máme tu planetovku pěkně vymodelovanou ve 3D. A, skládá se z pastorku, z korunového kola. A, to může být. A, Fix, fixlé k rámu, anebo může, může mít také svůj stupeň volnosti, a z unašeče, na kterém jsou připevněny satelity jednotlivé. A v tom schématu vlastně nám stačí jeden satelit, ale samozřejmě kvůli dynamickým účinkům v té reálné planetové převodovce jich bývá víc. Tady to máme v rozsypu, tu planetovku. No, a když se podíváme na, na to, jak vypadají jednotlivé pohyby, no pohyby jednotlivých těles, no, tak jsou to všechno rotace. Tady máme, tady nám rotuje i to korunové kolo. No, čili všechno se tam nějakým způsobem motá. No, a když se podíváme na konkrétní planetovou převodovku, kterou jsme si ukázali na přednášce, tak tam jsme došli až k těm rovnicím, čili my si můžeme spočítat, jednotlivé neznámé úhlové rychlosti omega-3,2 a omega-4,1, když doplníme konkrétní rozměry, čili rozměr toho výstupního řídele a rozměry satelitů. Vstupní omega-2,1, tak zadejme ji nějakou, například tady dva radiány za sekundu. A když máme hotové, když máme, známe všechny rozměry, tak můžeme spočítat ty neznámé úhlové rychlosti. Či v tomhle případě omega 32 je minus 6,8, omega 41 je plus 6,86. Tady máme animaci v ANSYSu, aby bylo pěkně vidět, jak se to točí. No. Takže co to znamená? My teď budeme, máme zadanou omega 21, ta je zadaná, a jsme schopni spočítat jak omega 3,2, to znamená ten relativní pohyb, trojky vůči dvojce, tak i pohyb na výstupu. Jo? to je ten modrý hřídel omega 4,1. Jo, a když se podíváme na ty konkrétní hodnoty, už tam byly, tak zjistíme, že je to vlastně převodovka do rychla, jo? což většinou bývá teda obráceně. tak. Jo, znamenka nám ukazují, na kterou stranu se ta jednotlivá kola budou otáčet. Tady máme jenom jednoduchou kombinaci vlastně vačky a současných rotací. Jo, vačky myslím, že už jsme docela, docela podrobně probrali, takže pojďme teďka na něco zajímavějšího. A je takový jednoduchý experiment, který zabíhá spíš do dynamiky. Máme tady současné rotace, kdy kolo z bicyklu drží nějaký člověk, to je náš unašeč, a začne s ním rotovat ve směru pohledu svého. A uvidíme, co se stane. Takže roztočíme kolo a unašeč teď ho nahýbá a vidíme, že se celý i se židlí začne otáčet nejprve na jednu a potom na druhou stranu. Tak, jak je to možné, si ukážeme krok po kroku. Jo? Mělo by být jasné, že jsou to současné rotace, kdy relativní pohyb je pohyb toho kola učí ose a unášivý pohyb je rotace doprava nebo doleva, čili omega unášivá je ve směru pohledu našeho figuranta. Takže na začátku, když kolos vlastně unáší pohyb je nulový, tak alfa resalovo, což je omega unášivá krát omega relativní, bude nulová. A ten dynamický účinek je daný gyroskopickým momentem, který je v opačném směru než alfa resalovo a je vynásobený ještě momentem setrvačnosti toho kola. Čili záleží na tom, jak je to kolo a těžké, jaký velký má moment setrvačnosti. No, čili tady, když to začneme omega unášivým naklápět ve směru pohledu, tak alfa resalovo nám jde nahoru, gyroskopický moment je na druhou stranu, čili dolů, a ta židle se začne otáčet že ve směru, ten gyroskopický moment jde dolů, takže teď se nám tam objevil směr, toho dynamického účinku. Čili celá židle i s figurantem, i s kolem se začne uh, otáčet doprava. No a figurant samozřejmě nemůže si ty ruce přetočit, bylo by to bolestivé, takže jakmile uh, ten, mom, uh, ten unášivý pohyb ustane, čili omega unášivá je nulová, tak alfa resolvo je nulové a uh, ta židle se zastaví kvůli tření. Že? No, když to uděláme na druhou stranu, to znamená, začneme, omega relativně je pořád e, stejná, ale omega unášivá teďka bude směrem k figurantovi. Jo, mezi nimi je 90 stupňů, on se teda snaží, nemusí to být přesně těch 90. Tak alfa resalovo míří dolů, gyroskopický moment nahoru, no a začne se ta židle otáčet i s figurantem na druhou stranu. Tak.